Kapitola 6, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Co budeme počítat? Budeme počítat rozklady. V prvním sloupečku budeme rozkládat šestku. Šest koleček, 1 2 3 4 5 6. Můžeme rozložit na 4, 1 2 3 4 a v druhé ruce nám zůstanou 2. Šest koleček ale také můžeme rozložit na nula, tady nemám nic, a v druhé ruce mě zůstane všech šest. Šest rozložíme na nula a šest. Šest mohu rozložit ale i takto. Dvě, tyhle dvě, a kolik mě zůstalo v druhé ruce? A čtyři. Šest rozložím na dvě a čtyři. Zkuste sami rozložit pětku a potem jeszcze cztery.